SDA Černouček. Závodníci na místa, připravte se. Pozor! Máme odstartováno, časomíra zaběžní. Koškáli 6.62. Voda zvašení 12.10. Voda rozdělačí 17.74. A hlavní proud nemá proudnici. Na hlavním proudu nemáme proudnici. A rozdělač nám odběhnul zavřít. Pomáhá mu ještě dotáhnout dopředu. Pravý torš máme sestřelený. Musíme otevřít. Toňo! A sestřeleno taky.